mě tady nechal. Čau. Čau. To křičí. Kdo to je? Tady. Těšíš se? Na co? Nevím. Ahoj lidi, já jsem navítám u dalšího videa a dneska je tady se mnou opět kdo jiný. Ahoj, no co? Čau. Co čau? Čau. Ty takovou špičku pěknou přeleželou. A dneska, jak už se z názvu videa pravděpodobně přečetli, tak Luca bude zkoušet a poprvé řídit mé auto, které prošlo menší úpravičkou, o které si povíme za chviličku. A pojedeme teda na cestu, kde nejezdí auta. Takže se můžete vyhnout psaní do komentářů, že jezdíme jako prasata na veřejné komunikaci. A tak, takže silnice, ne že je uzavřená, ale auto tam nejezdí. Je ta krásná, přehledná rovinka. A no co si jde vzít papíry? Jo, to jsi mohl říct, jakože mám řidičák, že to není jako, že zkouším řídit. No máš řidičák, ani, že... řidičák. Tak jo, jdeme na to. To trošku špinavý. Trošku. Tak jo. A čo mám, čela? Takže jak jsem říkal, na autě proběhlo pár úprav a to konkrétně úpravy výkonu a původně jsem jako nechtěl úplně rovat tolik peněz do výkonu a chtěl jsem to auto spíš udělat na hezko, že jsem si říkal, že mi 300 koní stačí. A nakonec to úplně nevyšlo a trošku jsem se do toho zažral, nebo ne, že zažral, ale nějak mi přeplo a nějak se to stalo, takže auto má momentálně 370 koní a 519 Nm. Na autě se dělal software, konkrétně od APR-ka, je to Stage 1, ta nejvýkonnější. Mlč. A mimo softwaru se dělalo sání od Racing Lineu, stejně tak od Racing Line se dělalo vstup do turba a od Forge je tam turbo muffler delete. A taky se musela udělat spojka, protože sériová spojka ten výkon nezvládala. Hlavně už byla načata, takže se to stejně bylo v plánu dělat, tak když už se dělal výkon, tak se dala lepší spojka, která vydrží až 600 Nm od Autoworks, kde my mimochodem je auto dělali. Není to žádná reklama, jenom tak říkám, že kdyby někdo si chtěl dělat auto, tak je s nima super domluva, jsou rychlí a tak. Takže my počkáme na Lucu a ukážeme si, co to auto umí a jestli Luca něco umí. Tak jo, jdeme to nastartovat. Ahoj, ahoj, jdeme to nastartovat. Nevím, jestli mě slyšíte, přišly mi i nový gumy. Čau. Čau. A tady je ten druhý maňás. Tady je ten, co je? Otravo. Otraváci. Otraváci. Hezký. Ahoj. Čauj. Já myslela, že mám řídit já. Teď? Ne. Já se budu podle mě cítit, jako kdybych řídila poprvý dneska. Jak kdybych mě učil řídit. Já to psychicky připrav na to, že to spojka. Je trošku jinačí, že ti to asi chci plně poprvý. Jako fakt? A jako v čem jinačí, že zabírá dřív nebo později? Později. Ne, je tuhá, nebo je tuší, než normální. A... Super. A taky tě tak jako hodně tlačí tu nohu nahoru. No, tak možná za ní nerozjedu. Ale v tobě v polu to taky tlačí dost nahoru. Dobře. Asi máš dělat hodně spaličku nějakou. Asi. Keramiko. Se bojím. Cého? Nevím. Tak naposledy, když jsem zkoušela jezdit tvým autem, tak jsem ti urval spoiler. Ale to bylo hodně dlouho nazpátek, to jsem ještě neměla řidičák. Možná mi ho pod dnešku seberu. Proč? No až to uviděj. A kam jedeme? Když to trošku zahřejeme. No nebo já s tím nebudu tak lítat. To je jedno, musíme to zahřát trošku. Dobře. To není moc hezký výhled. Ta dodávečka. Jo. Tohle je krásný výhled. To je. Je. Tunel. Ale to bylo jenom 50 km hodině. No a... Dodržujeme rychlostní limity. Už jsem to... Se mi připomnělo, proč nechodím na atrakce na Matějský pouť. Proč? Respektive... No ten tlak v tom břiše, já to prostě nemám ráda. Jako je to hustý, ale prostě...
nemůžu ani kochat tím, jak je to tady všude hezký a jak je hezký počasí, protože já vidím jenom... Jedeme 128 stop, vidíš? Jedeme podle pravidel. Ano, ale stejně, já mám pocit, že jedeš strašně rychle. Jdem na to. Pojď. Pojď, pojď. Asi pojištěný dobrý. To mám. Taky máš štěstí. Jdem se prohodit. To je špinavý. Prosím. Já vypadám jak homeless, tak na sobě vytáhnou mikinu a tepláky. Neokecávej to, ani zavolám. To je divný. Tohle bude divný. Sedět tu spolu jezdce. Ježišmarja, to je poprvé, co mi to půjčíš. Vždycky. Jo, to radši udělám. Vždycky se poutejte, dámy a pánové. Nikdy nevíte, kdy potkáte Lucu na silnici. Značky si spojku, jestli tam došáneš dobře. Ježiš. Ježiš. Ty, ale to je blbá nějaká spojka. Proč? No jak to hopskne. To neznamená, že je blbá. Tak já jsem zvyklá na něco jiného. To by to taky také tlačí nahoru. Ty jo, já mám pocit, že tam nedošáhnu, že tam došáhnu. No, kde máš ručku? Co? Kde máš ručku? Tady? Jo. Ty jo. On už to něco dělá. Nechcípne? Nechcípne. Tak je. Hezky. Je to chcíplo, když jsem do toho sedl. Fakt? Hmm. Tak to jsem na tom líp. Ježišmarja. Tak zkus to trošku přišlápnout. Máš úplně, já to sotva polochtám ten plyn a ono to má 4000 otáček. Tak to šlápni. To má tak čtvrtka plynu, ne? No ani ne. Jak to dělá? To je divný. To je hrozně divný. Můžeme se vyměnit prostě. Já jsem nervózní. Nervózní? Jo. Proč? Protože je to divný. No jak ti to sluší tady za volantem? Jsi to budu půjčovat, víš? No to asi úplně ne. To řazení je strašně divný, takový stuha to jde hrozně. Já tam taky vykloktám. No, právě. Jej, tam se otoč na kulaťák normálně. To jsem netrou. Normálně jeď na kulaťák a otoč se. Papíry máš. Tak, jedeme zpátky. Ano. Tady za tou zatáčkou tomu šlápneš. Jo, jakože normálně, normálně dej plný plyn. Jako když najíždíš na dálnici. No. Ty bohu, ty se nezdáš? To jsem nečekal. To máme v rodině, ty to jsem ty opravdu geny. Nečekal. Já taky ne. Tyhle, to je rychlý jako hova. Ju, a proč no? Tak hopská? Protože ji pouštíš moc rychle, ona já je tuhá. Musím, aha, takže musím pomoct. No. Co? Je taky příjemný to řízení. Byť? To je prostě poznat, že to je takový jiný, než mám já, takový pitelný. No, tvoje, takový... tvoje malé políčko. Nech moje malé políčko. Hmm. Je dobrý. No jak já neříkám, bylo že... dobrý? Jak ti bylo dobrý, když ti tady odešla baterka? Hm? Jak tobě bylo dobrý, když ti odešla baterka golfíček? Ježiš. Ježiš. Pojďme se podívat na nové auto tady do... Do Hyundai? Je... Ne, Jaguar Land Rover. To už je... Trošku mimo. Hm. To nepřečetla. Už ho zaď? Ty bagure! Nás chceš zabít! Tak už jsme se vyměnili. Jo. Jsi spokojený, když jsi za volantem? Co říkáš? Jak se ti jelo? Musím říct, že jsem jela docela dobře. Jo. Akorát je to na mě takový jako tuhý, ale tak to je o zvyku. Každý auto je samozřejmě jiný. A co myslíš, Daní, dobrý? Auto nebo ty? Oboje. Výborný. Jo? Čekal jsi to horší? Jo. Fakt? Já jsem fakt čekal, že to chcípnu.
to chcípl. Ale já jsem couval. Mě podceňuješ. Já jsem couval do kopečka, když mi to chcíplo s tou novou spojkou. Mě pan v autoškole taky chválil, že jsem dělala rychlý pokroky. No, jsi šikovná. Akorát parkovat mě nenaučil moc. Kam jdeš? Vyhazuješ mě. Nevyhazuju. Jo, chceš něco natočit? Můžem jít ven. To mě tady nechal. Já doufám, že přijede. Měl nějak daleko. Už jede. Ani si tamhle točí svůj vlog a nechá mi otevřený dveře, takže mi je zima. Je mi zima! Tak děkuju. Já jenom doufám, že mě to tady nenechá, protože vždycky se vzdálí jako vzdálenost, že si myslím, že jako... Teda to je zvíře. Co? To je zvíře. Uřvaný. Ne ty, to auto. Mm-hmm. Čau. Čau. Tak co? Jak se ti jezdilo? Dobře. U nás je teda sice trošku pozdě, protože jsem měl vybitý foťák. Dobře se mi jezdilo, no. Asi bych se jako na to zvykla. I když je to dost rychlý. Já jsem se toho plynu dotkla a už to jelo a mělo to 3000-4000 otáček. Ale bylo to dobrý. Mm-hmm. Je to takový pohodlný, no, jak je to, nevím, prostě takový, to nevím popsat, ale je to hrozně pohodlný. Tak jsem rád, že se ti to líbilo, jestli jsi se vezla. Yeah. To bylo poprvé a naposledy. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli ještě někdy budeme mít příležitost. Možná někdy. No, a já doufám, že vám se video líbilo. Pokud ano, tak dejte dole like, napište do komentářů, jestli chcete další videa s autíčkem. A se mnou. A samozřejmě s Luzou. A nezapomeňte si zapnout zvoneček, aby vám chodilo upozornění, když vydám další nové video. A tohle je pro dnešek všechno. Tohle je konec, takže se mějte krásně. A vidíme se další video. Peace. Ahoj. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.